Jana Vinická, hlásím příchod. Vítám vás. Podrazili jste mě. Já o tom přece nerozhodoval. Tak proč jste mi to místo velitele slibovali? Co se děje? Otrávili mi koně. Tak to už je tady na Janě. Kdy to začalo? Před 2 měsíci 3 ovce a teď jim někdo otrávil do stíhovýho koně. Já tě zabiju, ty hajzle! Na sebevraždu to nevypadá. Policie Modrava startuje opravdu akčně. V sobotu a v neděli ve 20:20. Speciální víkend s novým krimiseriálem Policie Modrava. Na Nově.